Tak Werewolf za 15, jdeme se na něj mrknout, uvidíme. Stejný vlkodláček předvede. Nic moc. Jenom jeden. Tady dva takového snad doděláte už, ne? Jasný. Taková klasika, no, tady. Na pátém spinu, že potom máte 6 spinů. Teďka se uvidí, jak dalej, no. A měl by taky něco propojil vůbec grázl. To moc nepropojil. 7,50. Tak už máme půl X. Nice, 3. Toho doděláte, ne, snad jako. Ale snad dobrý. Dobrý, dobrý. 4 spiny máme. Dva přeměněný už. Pojďte něco propojit taky pěkného, aspoň. Máme 7,50 tady pořád. No, vidíš to. Konečně. Skoro linka. Šestílek, aspoň 40x. A ty si mohu dodělat už. No vidíš, to tady máme linku. A ženu přeměněnou. Tak 9 kílek. Pojď tam něco napoj, kámo, aspoň. Aspoň 100x, pojď. 600 ještě. Ale. Kéž bys to propojil, no. Bohužel ho ani nedodělal. Je přesný litříček. 1000 peněz za 15. Psíci megaways dokonce 4 sketry, takže 12 tyky otočení tady vybírám a jdem se na to mrknout. Jenom muselo být špatný, když budu dávat boudíčky. Nice. Hnedka za to. Pěkný, pěkný, ještě za to. Škodí co? Pojď ještě ale. Aspoň káčka, super. Takhle pojď ještě do gu, boudičky. Tak je to moc nic jako. Jaj, to jsem na 4 sketrech čekal trošku víc. No ty modré aspoň no, něco. Ach, 700, žádná jít paráda, no, čekal jsem lepšejší, když to bude 4 sketry a 12 otoček, škoda. Tak, ještě jeden teda 3 sketrovej, tak uvidíme, jestli na 7 spinech to bude lepší než na 12, cashby. Start pěkný. Pojď hnedka za to. Škodí co. Dobrý. Pěkný, a máme i lineu v obojku. Hezký. Tak to už máme lepší, jak předtím na 4 sketrech, no. Tady máme znova. Pěkný čoklova. Nice, nice. Pěkný. Hezký. Tak co by ne, jo. 12 z 15. Tak to je dost lepší, no. Na 7 otočkách, než předtím na 700 na 12 otočkách. Super, aspoň tak. Božek božkovitá za 15 peníze. Pojď urvat květáčidlo. Dobrý start. Krát 7. Nice, nice, nice. Pěkný, pěkný. Aspoň normální výhra a už máme krát 7. Nice, krát 10. Pěkný. Ještě přidal jo, nice, tak už máme krát 21. To je pěkný. Pojď něco vyhledat, kámo, pěkného. A bum, pojď se přihlásit, ale. Božku, šup, kámo.
Dej to tam, přihlas se. Ne, přihlas se, kámo. Hej, co ti je? Yes, yes, tak to je hodně pěkný. To je hodně pěkný, máme tady 2.9K na jednu otočku, skoro 200x. Už máme krát 26. Pojď ještě něco, kámo. Skater. Hezký, nekecej, máme ještě retrigger, jo. Tak to je šlehovice dalších 5 otoček. Nice. Tak 11 spinů ještě, tady potom. Přihlásit, pojď. Aj, 40 korun tam bylo. Tak ale teď se přihlas, máme korunky. Yes, yes, tak to bude brutální bonus tady to, lidičky. Hej, to bude brutální bonus. 4.6 přes 300x na jednu otočku. Už tady je 8000. Nazdárek a další venkrát přes 30 už. Sice 7.50, ale pěkný, pěkný. Už přes 30x a ještě 9 otoček. Hej, božku, pojď. Druhý Maxwin, pojď to tam způsobit, žampni tam 5 kilo. Už takhle to je drsňácký. Pojď ještě něco, kámo. Krát 30. Pojď, přihlas se. Přihlas se, kámo. Jaj. Nice, prsteny. Krát 40. Tak to je jízda, hej. Tak to je jízda, dalších 12 kýlek tady máme, už 9400. Tak neříkej, ale pojď skater. Hej, pojď skater a seš masakrálník. Jaj, ale co ti je, kámo? Hodně nice, 9488 peněz, 632x. Chaluhý za 25 peněz, jdeme na ně. Už jsem chtěl říct, doufám, že to nebude nula, tak to už nebude. Super, vohýnek. Není tam. OK. Nice. Nice. Pěkný, cože? Cože, lovečáčku? Kamaráde, tak to je brutální otočka. Tak tohle je hodně brutální otočka. Cože? Tak to jsou brutální chalupy. Tak konečně zase jednou fakt brutální chaloupky, pane bože. Nice. Pojď ještě. Pěkný. Pěkný, pojď ohýnky. Nice. Pěkný, cože? Tak kámo, seš božek. Božek. To je můj kluk tohle, to sakramensky. Přes 200x chaloupky, konečně. Konečně, lovečáku. To jsem neviděl ani nepamatuju. 204x tady máme a ještě jedeme, jo. Nice. Tak tady máme 212x. Tak co ti je, 212x bonus na Huntroy, tak to jsem neviděl ani nepamatuju, kor za 25 kaček. Golden Meatek za 28, dokonce jsem chytil 4 sluníčka, takže tady máme 15 špindů, uvidíme, jestli nám to k něčemu bude. Jdeme se na to podívat. Pojď dávat červená od začátku a mohl by to být drsný bonus, no. Nice, nice. Dokonce dvě, pořád 15 pinů. Pojď ještě mezi ně dát a pěkný už. Už by byl hezký setup. Nice. Ty krásku, že by se nám tady rýsovalo něco pěkného. Pojď do nás, sluníčko. Co ještě nějaký červený tam dát, kámo? Aj, ale pojď. No vidíš, to už je aspoň trochu lepší. Nice. Nice, nice, první 3 slunka, pojď za to hodit 2 válce diamantů nakonec a bude to hezký. Další slunečko, nice, tak máme ještě 5 spinů na docela dobrý setup, už tady máme přes 100x. Takže pěkný, pěkný, 3300 už tady. Pojď ještě go do mítku. Nice, linka fialováčů. Pěkný, pěkný.
1700 na otočku, 5,5 tady už. Nice, další pěkná otočka. Pěkný, pěkný. Další sluníčko. Tak to je mega setup, no. Všichni tady 6. Nice, a další, tak co ti je, kámo? Tak to je mega setup, hej. 8,7 už tady, tak co ti je? Masakr. Masakr golden meat. Tak tomu říkám jízda. Tomu říkám jízda, kámo. 10k bonus, poslední spin. Yes. Tak to je jízda, to je jeden z mých nejlepších bonusů za 28 peněz tady to. 11,907 celkem. Což je teda 425x, což je úplně nejlepší tady můj bonus na Golden Meatu úplně ever. Úplně za jakoukoliv sázku přes 425 jsem tady nechytil nikdy nic. Takže masakr, jsem rád, že jsem zapnul nahrávání, protože mám nahraný svůj top bonus a ještě za 28 korun na Golden Meatu. Pěkný.